Od roku 2000 je v České republice realizován unikátní projekt Dvůr hradecké královny vdovy Alžběty Rychenzy, zabývající se regionální historií východních Čech s přesahem na historii Českého království a okolních zemí. Cílem tohoto projektu je studium doby vlády posledních Přemyslovců a prvních Lucemburků na českém trůnu, konkrétně období let 1300 až 1330. Projekt středověkého dvora hradecké královny Alžběty Rychenzy je postavený na myšlence pokusit se znovu oživit výstavní dvůr této panovnice, která byla podvakrát českou a polskou královnou, aby se jako vdova usadila ve východních Čechách a později na Moravě. Dvorem jsou myšleni lidé, kteří ho tvoří, tedy šlechtici, duchovní, měšťané a služebníci, včetně hostů. Znovu vytvořením dobové hierarchie se pokoušíme rekonstruovat mentalitu středověkých lidí všech společenských vrstev. Zajímá nás problematika všedního života i politika. Zabýváme se příčinami významných politických událostí, jejich důsledky a dopadem na jednotlivé společenské vrstvy. Jsme si vědomi, že provést skutečně věrnou rekonstrukci jejího dvora není v našich silách. Naším přáním je tedy alespoň se mu přiblížit. Jednou z nejvýznamnějších každoročních akcí tohoto projektu je realizace turnaje. Ten byl v historii vždy mimořádnou událostí i velkým svátkem, a to pro všechny zúčastněné bez ohledu na jejich sociální postavení ve společnosti. Turnaje byly vícedenními oslavami, doprovázených kromě samotných klání i mnohými ceremoniemi, slavnostními bohoslužbami, hostinami, plesy a dalšími oslavami. Pokoušíme se v našich podmínkách oživit turnaj v jeho pěší podobě a pojmout ho nejenom jako poměřování sil bojujících, ale především jako dvorskou kratochvíli. Jsme si vědomi faktu, že naše možnosti jsou výrazně limitované a že i samotná rekonstrukce je v mnoha ohledech toliko symbolická.